Video, kde jsem se snažil popsat filmové postavy, které z filmu neznáte, už na kanále vyšlo opravdu před dlouhou dobou. Přitom je ve světě čar a kouzel mnoho charakterů, které jste v rámci filmového zpracování nemohli vidět, nebo jste si jich užili podstatně méně než čtenáři. A právě proto se dnes podíváme na dalších 7 postav, které z filmu neznáte. Chtěl bych na začátek videa ještě poděkovat všem členům, kteří podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete jako vždy na konci videa. Také chci poděkovat všem, kteří od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud máte rádi svět Harryho Pottera, určitě byste měli zvážit, jestli nedat do tohohle kanálu odběr. Také by mě moc potěšilo, kdybyste dali like. Myslím si, že pro toto video bychom mohli zvládnout alespoň 3000 lajků. Co vy na to? Teď už se pusťme do dnešního žebříčku. Oliver Wood. Ne, že by se brankář a kapitán Nebelvíru ve filmu neobjevil vůbec, po jeho lekci v Amferpálu, kterou dal Harrymu, se ovšem vytrácí a v druhém nebo třetím díle už skoro není zmiňován. Takových postav je samozřejmě víc, zrovna Oliver mi ale přišel jako jedna z velmi zajímavých vedlejších postav, která ale nedostala téměř žádný prostor. Wood byl velmi nadšený fanoušek Fanfarpálu, ale také kapitán a brankář Nebelvíru, který chtěl přivést svůj tým k vítězství. V prvním ročníku, kdy Harry začal jako chytač, pod jeho vedením Nebelvír vyhrál první i druhý zápas a byl velmi blízko titulu. Oliverovo působení u mužstva bylo vždy provázáno taktizováním. Před prvním zápasem se snažil jméno nového chytače udržet v tajnosti, aby na něj nevytvářel tlak a aby se nestal obětí nějakého útoku ze strany Zmiozelských, ještě než vůbec vzlétne do vzduchu. V druhém zápasu zase přizpůsobil taktiku tomu, že rozhodčím byl Snape, který velmi necitlivě posuzoval zákroky v prospěch Mrzimoru. Harry tak musel chytit zlatonku co nejdříve, což se podařilo, dokonce v čase překonávajícím školní rekord. Bohužel pro Nebelvír v době závěrečného utkání Harry ležel na ošetřovně a tak o titul přišel v zápase s Havraspárem, který jej převálcoval. Oliverovi prostě nebyl titul přán. O rok později stačil Nebelvír odehrát jen jedno utkání, protože právě před startem druhého došlo k dalším útokům na studenty a tak byl pohár zrušen. Olivera to velmi zarmoutilo, jelikož dělal předtím všechno proto, aby jeho tým bral tréninky vážně. Dokonce došlo ke konfliktu se Zmiozelskými, kteří jim obsadili hřiště s cílem zacvičit nového chytače Malfoje. Oliverovi tak mohlo být později alespoň drobnou útěchou, když byl Zmiozel v prvním zápase poražen díky Harrym chycené zlatonce. Další ročník byl pro Olivera kritický. Byl v 7. posledním ročníku a měl také poslední šanci vyhrát titul. O to hůř nesl porážku s Mrzimorem, kdy Harry díky mozkomorům spadnul z koštěte a Onimbus přišel. Nebelvír tak neměl vše ve svých rukou. Wood ale i tak dělal vše proto, aby jeho tým zvládl své zápasy. Počet tréninků týdně zvednul na 5. Opravdu fanaticky toužil uspět a nebál se Harrymu poradit, aby Cho Changovou, chytačku Havraspáru, schodil při souboji s koštěte. Díky vítězství v tomto zápase a také vítězství Zmiozelu nad Mrzimorem byl rozhodující zápas proti Zmiozelu. Na období před zápasem musel Harry mít dokonce ochránku z členů mužstva, jelikož Zmiozel toužil po jeho vyřazení ze hry už před mačem. Nebelvír nakonec uspěl a Wood se tak dočkal vytouženého titulu. Navíc i poté, co Wood školu opustil, nezmizel z příběhu úplně. Harry se s ním potkal v kempu před finále mistrovství světa ve Fanfarpálu mezi Irskem a Bulharskem. Představil Harrymu své rodiče a s radostí mu oznámil, že pokračuje ve sportovní kariéře v rezervě padlmerských spojenců. Oliver se také připojil k obráncům hradu při bitvě o Bradavice. V jejím průběhu to byl právě on, kdo odnesl mrtvého Colina Creevyho do Velké síni k ostatním padlým. On sám ale bitvu zdárně překonal. Profesorka Červotočková. O této profesorce školy čar a kouzel jste ve filmu asi ani nemohli slyšet. Jejím oborem byla péče o kouzelné tvory. Hagrida zastupovala v případě jeho nepřítomnosti a indispozice. Poprvé se s ní Harry seznámil už ve 4. ročníku, když jim představila jednorožce. Hagrid se tehdy snažil vypořádat s odhalením jeho napůl obřího původu, což psychicky nesl velmi těžce a stranil se studentů i ostatních obyvatelů hradu. Nakonec se ale ze všeho otřepal a po několika týdnech se k učení navrátil. Navázal na výklad profesorky a ukázalo se, že sám je velmi dobře vzdělaný, co se jednorožců týče. Objektivně ale tato změna ke starému nepotěšila všechny studenty. Někteří tak ocenili, že se Vilemína Červotočková vrátila do své role učitelky i v dalším školním roce. Hagrid se totiž ještě nestačil vrátit na začátek školního ročníku ze své výpravy za obry. A tak to byla právě ona, kdo je učil o kůrolezech, obráncích hůlkových stromů. Profesorka Červotočková se navíc zamlouvala i vrchní vyšetřovatelce Umbridgeové, která by rozhodně na místě učitele péče kouzelné tvory raději viděla ji, než poloobra Hagrida. I Harry ale v jistý moment byl rád, že na škole byla. Když totiž jednoho dne dorazila Hedvika s dopisem, ukázalo se, že je zraněná. A profesorka byla jediná, o kom tušil, že by mohl sobě pomoct.
Poté, co ji ve zborově s dýmkou v puse prohlédla, zhlédla, že jí dokáže pomoci a uzdravit ji, za což byl Harry vděčný. Po Hagridově návratu však školu opustila a nevíme, jestli se v budoucnu do funkce vrátila. Příležitost k tomu každopádně měla. Hagrid školu musel opustit nejen v závěru tohoto roku, ale i později, zhruba o 2 léta později, když škole velel Snape. Otázkou je, jestli by v takové situaci o místo ve škole vůbec stála. Madame Pinsová. Irma Pinsová, která byla hubená, popudlivá žena, vzhledem připomínající podvyživeného supa, byla bradavická knihovnice, která na svěřených svazcích velice lpěla. Knihovnu střežila jako oko v hlavě a jakýkoliv náznak poškození čehokoliv v tomto prostoru ji vytáčel k nepříčetnosti. Především mladším studentům tak pořád stála za zády, aby je kontrolovala. Aby se pojistila, část svazků v knihovně očarovala ochrannými kouzly, která vás potrestají, pokud do nich budete čmárat, či je ušpiníte. To se kdysi podle jeho vlastních slov nevyplatilo ani Albusi Brumbálovi, který jednou cosi roztržitě poznamenal do knihy Teorie transubstaniálního přeměňování, na čež ho kniha začala mlátit do hlavy. S Madame Pinsovou docházela hlavní trojici do styku, kde jinde než v knihovně, a častokrát na jejich pátrání po informacích nahlížela s nedůvěrou. Nejvíce si Harry užil nejspíše během 4. ročníku, kdy studoval mnoho informací, aby zvládnul turnaj 3 kouzelníků. Po škole také panovaly pověry, že tato čarodějka má slabost pro školníka Filče. Harry s Hermionou dokonce v 6. ročníku strávili čas tím, když diskutovali, jestli se náhodou nemilují tajnou láskou. Jejich teorii pak podpořilo to, když při dalším setkání viděli oba zmiňované stát bok po boku ve velké síni. Hepziba Smithová. Tuhle robustní starou dámu známe jen ze vzpomínky skřídky Houky. Ovšem, těch pár minut stojí za to. Ne, že by pohled na ně byl nějaký příjemný, jde spíše o to, co vlastnila a komu to ukázala. Jako bohatá osoba vlastnila mnoho vzácných kouzelných předmětů a právě proto za ní docházel pracovník obchodu u Borgina a Berkse, Tom Riddle. Ten byl velmi pohledný a Hepziba pro něj měla slabost. Ten k ní pravidelně chodil, aby získal některé věci z její sbírky pro obchod. Toho dne, kdy se Harry s Brumbálem ve vzpomínce ocitli, však udělala osudovou chybu. Jelikož věřila, že Tom dokáže ocenit i historickou hodnotu a nejenom finanční, rozhodla se mu ukázat 2 své největší poklady. A také na něj chtěla udělat dojem. Skřídka Houky tak přinesla kazety s pohárkem Helgy z Mrzimoru, který Hepziba zdědila, a medailonkem Salazara z Miozela, jež zakoupila dříve ve zmiňovaném obchodě. Když však Tom předměty spatřil, na malou chvíli byla v jeho očích vidět touha a schopnost páchat cokoliv, jen aby se k předmětům dostal. Toho si všimla i Hepziba, kterou to na chvíli znepokojilo. Za chvíli se ale vzpomínka ztratila. Brumbál tak Harrymu jen doplnil informace o jejím skonu. Jen několik dní po této schůzce Hepziba zemřela. Její skřídka jí podle vyšetřování měla omylem otrávit kakao, které jí připravila. Ministerstvo záležitost nijak zvlášť neřešilo, skřídka byla jednoduchým vysvětlením všeho a tak si nikdo nevzpomněl na mladého pracovníka obchodu s magickými předměty, který poté zmizel i s oběma artefakty, které pak s hrůzou dědici po Hepzibě v její pozůstalosti neobjevili. Marietta Edgecombová. Ani v knižní předloze nedostala slečna Edgecombová mnoho prostoru, vlastně vůbec žádný. To, co se ale díky ní stalo v 5. díle, rozhodně stojí za zmínku. Jak jistě víte, v tomto období na škole působila nechvalně známá Dolores Umbridgeová. Marietta byla kamarádka Cho Changové a také jedna z členek Brumbálovy armády. Už od počátku to ale vypadalo, že na schůzky chodí právě kvůli své kamarádce Cho, a vlastně jenom kvůli ní. Ta byla v tu dobu zakoukaná do Harryho, ještě jí ale pořád neopustil smutek ze smrti Cedrika, bývalého přítele. Marietta si rovněž příliš neužívala hodiny v komnatě nejvyšší potřeby a neměla dobrý pocit, že se schůzek vůbec účastní. Její matka pracovala na ministerstvu kouzel a tak se obávala, že by jí mohla svým nepovoleným studiem obrany proti černé magii způsobit problémy. Po 6 měsících už to nevydržela a rozhodla se vrchní vyšetřovatelce Umbridgeové vše prozradit. Stačila však říct pouze to, kde schůzka probíhá. Okamžitě jí totiž přes celý obličel vyskočila vyrážka v tvaru nápisu Práskač, což ji natolik rozrušilo, že nebyla schopna říct nic dalšího. K tomu došlo díky podpisu na pergamenu pro zakládající členy, který Hermiona očarovala tak, aby byl jasně odhalen ten, kdo je prozradí. B.A. ale i tak byla dopadena a Harry předveden do ředitelny, kde se objevil i Popletal, který doufal v jeho vyloučení. Kingsley, který byl členem řádu, ale seslal na Marietu paměťové kouzlo a ta tak nepotvrdila potřebné informace. Díky zmíněnému seznamu, který se ale Umbridgeové dostal rukou, a názvu Brumbálova armáda, však situaci otočil právě ředitel, který chtěl Harryho uchránit a tak celou vinu vzal na sebe. Poté srazil na zem všechny ministerské, Marietu, Harryho a profesorku McGonagallovou ušetřil a zmizel. Marietta pak skončila na ošetřovně, ani Madame Pomfreyová však nedokázala jí vyrážku odstranit. Ta jí zůstala i v následujícím školním roce, kdy se jí snažila krýt tlustou vrstvou make-upu. Nutno říct, že spíš neúspěšně.
Situace kolem ní v pátém ročníku definitivně rozkmotřila Harryho a Cho. Ta se kamarádky snažila zastávat, zatímco Harry podpořil Hermioninu ochranu BA, o které ale členové neměli tušení. Profesor Binns. Profesor Cuthbert Binns byl učitelem dějin čer a kouzel i za svého života a natolik byl do činnosti ponořen, že když zemřel, vůbec to nespozoroval a své tělo zanechal v křesle a v podobě ducha jako každý jiný den zamířil do učebny. Jediný rozruch vzbudilo to, že vstoupil tabulí. Pro Bradavice je jistě velmi ceněný, jako zaměstnanec nepotřebuje plat, co by si taky duch mohl koupit, že jo. A jako taková chodící fosílie je sám součástí historie, kterou vyučuje. To se bohužel moc neodrazilo na jeho stylu výuky, který je silně jednotvárný a nudný. Málo kdo dokáže jeho výklad poslouchat, ba dokonce si psát poznámky. Proto také bývá úspěšnost studentů u zkoušek z tohoto předmětu nepříliš vysoká. Ani co se týče knih, nedostal profesor Duch příliš mnoho prostoru. Byl to ale on, kdo studentům vyprávěl o tajemné komnatě, když byl Harry ve druhém ročníku. Tehdy působil, jako by si třídu prohlédl snad po 100 letech, dost možná to bylo tak dlouho, když se ho někdo na něco v hodině zeptal. V jeho hodině také o několik let později Harry mu dorazila předat dopis Hedvika, která byla zraněna po odchytu Dolores Umbridgeovou. Harry se tehdy vymluvil na nevolnost a Hedviku zanesl již zmiňované profesorce Červotočkové. Jinak na profesora Binnse většina studentů vzpomínala jen, když musela psát některé z nudných pojednání. Binns zřejmě na škole učí stále a nevím, co by se muselo stát, aby své místo opustil a šel do důchodu jako duch. Meropa Gontová. Popravdě se s touto postavou Harry taky nesetkal. Pouze ji viděl, stejně jako Hepzibu v rámci vzpomínky v Myslánce. V tomto případě šlo ale o postavu, která změnila chod dějin kouzelnického světa. Byla totiž Voldemortovou matkou. Žila se svým otcem Roivolem a bratrem Morfinem ve staré strouchní vilé chatrči v obci Malý Vysánek. Meropa byla oběma utlačována a působila velmi zuboženě. Ve vzpomínce si toho všiml i pracovník ministerstva Ogden, který přišel řešit napadení jednoho mudlu ve vsi. To měl spáchat Morfin a jak se ukázalo, jeho motivem bylo mimo jiné to, že jeho sestra právě po mladém, krásném a bohatém synovi statkářů Redleyových, Tomovi, pokukovala. Meropa vypadala, jako by ani nebyla schopna kouzel. Když rozbila misku, místo aby ji jednoduchým kouzlem zopravila, její zbytky letěly přes celou místnost. Právě zmiňovaný Tom projížděl v tuto dobu kolem na koni se svými přáteli a při jeho slovech, která se do chalupy donesla, utrousil Morfin právě poznámku o její náklonosti k němu, což Roivola, jejího otce, velmi rozčílilo. Špinit čistokrevnou rodinu mudlovskou krví bylo nemyslitelné. To bylo to, na co byli Gontovi nejvíce hrdí. Kromě medailonku Salazara z Miozela, v jehož příbuzenství byli, a prstenu s černým kamenem, který patřil dalšímu významnému rodu Peverellů. Celá vzpomínka vyvrcholila soubojem, po kterém musel Ogden prchnout a tehdy také Harry Meropu viděl naposled. Věděl však, jak dopadla. Po uvěznění jejího otce a bratra se její kouzelnické schopnosti konečně mohly projevit, jelikož už ji nikdo nešikanoval. Buď sama namíchala, nebo někde sehnala nápoj lásky, který podala mladému Redleyovi a následně s ním uprchla a otěhotněla. Nabyla však dojmu, že ji bude milovat i bez lektvaru. Takže mu ho přestala podávat. Ovšem, mýlila se. Opustili, přestože byla těhotná. Meropa tak na kouzla zanevřela úplně. Dokonce možná o schopnosti kvůli emočnímu vytížení přišla. Neměla peníze a tak prodala poslední cenou věc, medailonek, jen za 10 galónů v krámě u Borgina a Bergse. Nedlouho poté dorazila na prach sirotčince, kde porodila syna, dala mu jméno Tom Roivol Redl a po pár minutách zemřela. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste dali like a odběr, jak jsem zmiňoval v úvodu. Určitě by se dal najít x dalších postav, které se v příběhu jen mihnuly nebo chyběly úplně a mohli bychom třeba někdy v budoucnu udělat další žebříček tohoto typu. Pokud vás nějaká taková postava napadla, určitě ji napište do komentářů, můžeme o tom tady pěkně podiskutovat. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u další Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.